Vzhledem k toho, já si myslím, že v poslanecké sněmovně má být nastavena jistá politická kultura, včetně teda samozřejmě i určité svobody slova, ale musí se dodržovat přitom nějaká pravidla. A ty zjevně dodržována nebyla a zdá se, že ten poslanec se snažil to nějakým jiným způsobem, ale velmi nevhodným řešit. No a to si myslím, že není úplně v pořádku. Na straně druhé bych ale zase z jednoho jednotlivého incidentu nedělal zase takový poprask, ale faktem je, že to vychází z určité rozdělenosti společnosti. No a ta tady je, tu definujeme, to je naprosto zřejmé. Předpokládám, že jste viděl, co se stalo. Můžeme hovořit tady o násilí a měly by tam být možná nějaké důsledky toho jednání? Já myslím, že bezesporu určité, řekněme, tedy nestandardní postupy tam bezesporu byly a myslím si, že by to měl řešit příslušný výbor a myslím si, že by z toho měl vyvodit určité důsledky, protože, jak znovu říkám, na jedné straně v poslanecké sněmovně je třeba dodržovat svobodu slova, to je samozřejmě jasné a konec konců poslance kvůli tomu chrání imunita, ale i svoboda slova musí mít určitá pravidla a přetahování se o mikrofon si myslím, že tedy není zrovna úplně to nejvhodnější, jak tuto svobodu aplikovat. Vy jste mluvil o jisté politické kultuře, která tímto byla zcela zjevně narušena. Nebylo by prostě jednodušší ty, kteří nechtějí dodržovat pravidla, to znamená nenosit roušky ve sněmovně, vykázat hned a možná bychom nebyli svědky toho, čeho jsme byli svědky? No já myslím, že jestliže nějaká pravidla jsou nastavena, tak samozřejmě se dá o nich diskutovat, dá se třeba hovořit nebo diskutovat o nějakých výjimkách nebo o tom, jestli ty pravidla jsou správná nebo ne, ale v zásadě by se měla dodržovat. To znamená, že jestliže někdo odmítá tedy ta pravidla dodržovat, to znamená například nenosit roušky, tak pochopitelně, jak říkám, je potřeba s ním třeba i diskutovat a vyslechnout jeho argumenty, ale pokud je odmítá dodržovat, tak by se měla uplatňovat zcela jednoznačně a konec konců, i když bychom vzali v úvahu, že může existovat jakási tedy občanská neposlušnost a jako princip boje proti nějakému pravidlu, který si člověk myslí, že je nesprávný, ale musí právě i za těchto okolností počítat s určitým postihem a třeba tím něco vyprovokovat. Ale rozhodně je potřeba to dodržovat. To je naprosto evidentní a jestliže bychom připustili, že pravidla se nedodržují nebo že se mohou nedodržovat, tak to je samozřejmě cesta k neprávnímu státu. To je evidentní. A jestliže se to děje v poslanecké sněmovně, která má sdružovat elity národa, tak je to velice špatný příklad. Plně na druhou stranu, pan Volný opakoval větu, mám právo se vyjádřit, říkal tato slova. Tak nemá vlastně právo se vyjádřit, nebylo tím nějakým způsobem zasaženo do jeho osobní svobody, co by poslance? No tak samozřejmě má právo se vyjádřit, každý poslanec se má právo vyjádřit a znovu říkám, od toho je například i poslanecká imunita, která chrání zejména projevy v poslanecké sněmovně. Ale zase musím opakovat, i tohle to musí být určitá pravidla na to. A jestliže je tam nějaký řídit. Pane Kubičko, slyšíme se? Ano. Slyšíme se, jsme stále ve spojení. Já vás slyším. Trochu jste nám vypadlo. Ano, tak můžete dokončit myšlenku, prosím. Tak myšlenku dokončuji v tom smyslu, že i svoboda slova v poslanecké sněmovně musí samozřejmě spadat pod určitá pravidla a tato pravidla by se měla dodržovat, pokud někdo řídí schůzi poslanecké sněmovny, tak má bezesporu právo říci, jak ta debata probíhá. No a potom je pochopitelně možné nějak diskutovat o tom, jestli ta pravidla třeba nebyla příliš striktně dodržována a tak rozhodně není možné se přetahovat o mikrofon nebo se dožadovat vyjádření, tak to aktuálně je. Jsou na to pravidla, jsou na to konec konců i výbory, kterým teď se tím asi budou zabývat a tam je možné se dožadovat tohoto práva. V každém případě platí, že svoboda slova v České republice je a i když třeba proti pravidlům nebyla tu chvíli nějak dodržena, tak ten poslanec má možnost se kdykoliv vyjádřit a nehrozí mu za to žádná sankce.
Vím, že podívat se teď do hlavy zmíněného poslance nebo možná obou poslanců, kteří odmítli mít ochranu úst a nosu, je asi těžké v tuto chvíli. Přesto, proč si myslíte, že to takto vyeskalovalo? Bylo to proto, že právě měl třeba pan Volný pocit, že mu je nějakým způsobem ubíráno na svobodě, anebo je to možná i snaha promluvit za jistou část společnosti, která s těmi opatřeními nesouhlasí a tím pádem možná i získat nějakou politickou pozornost? No tak je to možné, když pan poslanec Volný je nyní nezařazený poslanec, takže nevím, jestli má v úmyslu se postavit do čela nějakého hnutí, ale vidíme ve společnosti určitou nervozitu, určitou nespokojenost, konec konců i na těch demonstracích, takže já si myslím, že to z toho jednoznačně vyplývá. Ale zase říkám na druhé straně, i každý odpor by měl mít jakási pravidla a tady tohleto bylo totéž asi jako právě, i když ne tak drastické, jako se stalo ve Washingtonu v Kapitolu, tam samozřejmě také se mohli čehokoliv ti lidé nespokojení dožadovat, ale musí přitom respektovat nějaká pravidla a ne vniknout tedy do prostor, kde nemají co dělat. A tam to bylo daleko drastičtější samozřejmě. A toto myslím, že je totéž. Je tady právo se vyjádřit, ale ta pravidla musí být respektována a tohle to tedy respektováno nebylo. A jak říkám, i v okamžiku, kdy ti lidé jsou přesvědčeni, že mají pravdu, tak nějaké ta pravidla nedodrží, ale musí v tom případě tady počítat s postihem. Pane Kubíčko, moc děkuji za komentář k této velmi nevídané situaci, která se dnes odehrála v poslanecké sněmovně. Dobře, díky. Naschledanou. Plná služba. Takže, pane Hanzle desítko, takhle mě určitě neomlčíte, jasné? Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec, jasné? Nechte mě vystoupit. Takže já jsem vás varoval. Viděli jste doslova souboj o řečnický pult v poslanecké sněmovně. Sledovala ho přímo zblízka i kolegyně Nikola Reindlová. Nikolo, tak co se ve sněmovně děje teď? Teď aktuálně, když se dívám, tak Radek Vondráček už je na místě předsedajícího pléna. Ještě před malou chviličkou si pročítal jednací řád, takže my všichni samozřejmě netrpělivě čekáme, jestli a jaké to bude mít důsledky, ten dnešní odpolední incident. Každopádně, pokud bych měla popsat to, co diváci viděli před malou chvílí, tak to byl právě poslanec, nezařazený poslanec Lubomír Volný, který se domáhal mikrofonu předsedajícího, kterým v tu chvíli byl poslanec za ČSSD Tomáš Hanzel, protože mu bylo odepřeno slovo nebo byl mu vypnut mikrofon, protože nerespektoval pravidla sněmovny v tom smyslu, že neměl roušku a zároveň také urážel některé své poslanecké kolegy. Právě proto Tomáš Hanzel ten mikrofon vypnul. Na to konto Lubomír Volný se domáhal tedy jeho vlastního a my teď míříme právě znovu na plénum sněmovny a jsme zvědaví, jak bude pokračovat. Tomáše Garrigua Masaryka prvním prezidentem zažil něco, co ještě nezažil. Já jsem si vzal řízení za kolegu, který byl fyzicky napaden během řízení schůze. Nevěřil bych, že se něčeho takového dožiju. Myslel jsem, že je jednodušší některá jednání ignorovat a přecházet a zřejmě nemůžeme některé věci ignorovat. Pana poslance Lubomíra Volného, který byl opakovaně napomenut mým kolegou Hanzlem, tímto vykazují ze sálu až do konce jednacího dne v souladu s jednacím řádem. A když už jsme vstoupili,